Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Gelvin s dalším dobrodružstvím z World of Warcraft. Po dlouhé době se opět setkáváme a hnedka nás někdo chce do gildy, ale my jsme velcí samotáři. My nepotřebujeme gildu. My máme našeho věrného impa, který je tady z půlky v zemi, zahrabán, a další armádu démonů, takže nepotřebujeme žádné gildy. My to zvládneme všechno sami, teda kromě toho, že nevíme, jo, tamhle máme jet, jo. To je začátek zase. Tady je quest, který je do Stranglethornu, takže ten nechceme. My totiž, počkej, máme něco na prodání, že bychom tady ještě něco prodali, když jsme tady. Hele, ty obcházíš, ty tamhle ten. Můžeme prodat něco... Tohle se dá prodat na aukci, většina těch blbostí, protože to je dobrý na nějaký vaření, na nějaký kraftění a takovýhle věci, takže to je zbytečný prodávat. Tohle to můžeme taky prodat na aukci za nějaký zlaťák, že? Místo abyste to za 23 stříbrňáků prodali vendorovi, tak to prodejte za třeba 2 zlaťáky, 3 zlaťáky na aukci. Oni to ty lidi koupí. A už jsme se o tom bavili. Posledně, jak si tak vybavuju. No a navíc poslední díl, když jsem hledal tu cestu, kudy se dostat k tomu questu, tak ono se muselo jet zpátky a tudy má nahoru. To mě vůbec nedošlo. Nebo došlo mi to hnedka, jak jsem skončil nahrávání, tak jsem to objevil, ale už nebyl čas na další díl. A nakonec z toho byla takováhle mezera, kdy mezi posledním dílem, tyjo, fakt dlouhá doba uběhla. Co pak máme tady? Tady je Kalen Trušot. Kalen Trušot, no to je náhoda. Moje jedna postava se jmenuje Kalet. Nejste vy bratranci třeba něco takového? Že máte podobný křestní jméno? To asi ne, co? Tak co Kalene? Kalen si povzdychne. Používání zbraní nám nevadí, příteli, ale kanony, to s tím mám problém. S kanonem máš problém? Jak to že? Obloha se hemží těžce ozbrojenými orky, kteří lítají na těžce ozbrojených těch Windriderech, těch Wyvernách tady. Naše nejlepší snaha o to dostat je dolů, sundat je, sestřelit je, zatím nepřinesla ovoce. Naše šípy se většinou jenom odrazí od těle hrozivých příšer. Pokud se nám nějakou náhodou podaří jednoho sestřelit, orkové hnedka roztáhnou svůj goblinský padák a bezpečně dopadnou na zem pod námi. Wow, tak tady to vypadá jako na docela nebezpečnou situaci, kdy tady lítá spousta orků, obrněných orků, a tady ti elfové s těma svýma šípama, lukama, primitivní výzbrojí evidentně nestíhají. Až gnom, Gelvin vám bude muset ukázat, jak se to dělá. Aha. Takhle se to dělá. A... Tohle je docela hnus. Co se mi... teda moc nelíbí, abych pravdu řekl. Protože... Na... Parašutisty se nestřílí. Ani za války se na ně nestřílí. Když někdo padá na padáku. Ani během druhé světové války se to nemělo dělat. Samozřejmě se to stávalo občas, bohužel, ale ty piloti si to pak vyřídili mezi sebou, protože to bylo něco, co se nedělá a nemá dělat, a je to docela hnus. Výborná práce, Gelvine! Gnomská technologie, zatímco trošku otravná, je vysoce efektivní.
Nyní bychom měli mít čistou cestu, jasnou cestu, volnou cestu, to je lepší slovo, volnou cestu, k Vinshirské pevnosti. Tak jo. A my se musíme vrátit zase do Ashen Vale. Zase se musíme vrátit do Ashen Vale. Tady touhle cestou. Že by nám dal třeba padák a my si skočili dolů? Ne. Nic, vrátíme se zpátky. Uvidíme, kam nás zanese. Doufám, že už teda se konečně dostaneme do těch Stone Talon Mountains. A opustíme Ashen Vale. Zatímco Ashen Vale je jako... Já jsem ho nikdy neměl rád, oblast Ashen Vale. Mně ta oblast vždycky přišla strašně taková o ničem. A měl vždycky radši oblasti jako Westfall a Duskwood a Barents a tyhle styl. A ten Ashen Vale jako pro mě takový nic moc. Ale poslední dobou, poslední roky, roky, no, to už s námi 11 let, to Vovko. 12 už skoro vlastně, no. 11. Teďka letos to bude 12. No. Tak mi tak nějak přirůstá k srdci. Takže máme vyčištěnou oblohu, což teda moc nevypadalo. Zabili jsme jich jenom 8, bylo jich tam dalších 55, ale dobře. Jak myslíte, lovkyně Jalin, jak myslíte? Naši hypogryfové budou schopni se přesunout do Stone Talon. Skvělá práce. Výborně, Gelvine. A nyní k něčemu důležitějšímu. Jak důležitějšímu? Tohle to nebylo důležitý. Co je ještě důležitější než tohle? Čeho jsi byl svědkem u True Shot Pointu? Aha. Jo, takže my jsme byli, no, protože Stone Talon Mountains byla pěkná oblast, zalesněná docela a jak jsme viděli, tak je to tam dost silně vykácený a to je dědictví, které tam zůstalo po Hellscreamovi. Jako Warchief hordy Hellscream vyhlásil Kalimdor výsostným územím hordy. A všichni, kdo tomu budou odporovat, zemřou. Což je trošku problém, protože noční elfové žijou taky v Kalimdoru, stejně jako Draenajové žijou v Kalimdoru a spoustu dalších ras a potvůrek a příšer a dalších bytostí. Takže Helmscream dělá docela vlny a není to pěkný. Jsme poslední linií obrany Kalimdoru. Pokud padneme, Kalimdor také padne. Horda musí být zastavena. Přesně tak, Jalin, přesně tak. Úplně si myslím to samý. Hele, 7 intelekt. 7 intelekt jako není úplně špatný. Tak, vstup do Stone Talon Mountains přes Stone Talon, přes Talon Deep Pass. A jo, tam jsou nějaké hořící stromy, takže k těm se musíme přiblížit. No a samozřejmě musíme zabít 10 Kromgar incinerators, což tak jako, to budou asi nějaký plamenomečíci, nebo něco takového, oni to budou zapalovat ty stromy, takže oni to vypalujou celý. Ten Hellscream je docela parchant, no. Docela jako dost. A on to celý vypaluje. Zkoumněte, že on to byl hezky zalesněný a teď je to vypálený, to stoutalo. Jako byla vypálená oblast, tady myslím, že to bylo. Tady byl zhořelá část Stone Talon. Ale to bylo kvůli tomu, že tam řádili, tohle je bomba? Udělá to něco, neudělá. Že tam řádili ohniví elementálové. Tady je neviditelný Ambusher. Coral Snake. Tak. Tady mají samý různý těžerský stroje a oni to jenom to pálejí, oni to ani netěžejí normálně, oni to jenom spalujou, oni prostě jenom proč to pálejí? Můžete mi říct, proč to pálíte, pane?
To mi to neřeknete asi, že? Se to budu muset dozvědět. Se to budu muset dozvědět od někoho jiného. Asi jo. A fakt, jo, já fakt nemám Shadowbolt. Fakt já nemám Shadowbolt. Oni mi vzali Shadowbolt. To je prostě hnus tohle. Kdo má Shadowbolt? Komu dali Shadowbolt? Chaosbolt. What the hell? Demonology má Shadowbolt. Soulfire, Metamorphosis, Wild Imps. To si možná asi přepneme na Demonology, nebo já nevím. Mě fakt vadí, že nemáme ten Shadowbolt. Na tyhle novoty teda nejsem opravdu zvyklý. co vůbec... protože, jako co si budeme povídat, těch kouzel zatím teda moc nemáme. Jako nějak efektivních kouzel. Tyhle ty krystaly, ty soul krystaly, oni k čemu nám víceméně slouží? Oni jsou soul shardy. Soul burn, to skonzumuje jeden soul shard a vlastně to vylepší nějaký kouzla. No, vylepší to Seat of Corruption a vylepší to Summon Demons. A co to udělá? Instant cast. Aha. Hele, dáme si Voidwalkera na chvilku. On bude sloužit jako tank. Nechci, děkuju. Wow, to byl nějaký docela bug to, jako lag bug. Nějak nám to zalagovalo. Nevadí, uvidíme dál. Protože zatím ten Soul Shard teda nevlivňuje nic jiného, kromě Seat of Corruption. A Seat of Corruption je v podstatě takový AOE lehký, že jo. Já dám to semínko tý korupce na... korupce, no. Tak z politiky. Na toho jedo, na ten jeden cíl, ale ono pak bouchne, že jo, a zraní všechny okolo. Že to je pak asi trošku problém, když útočíte pouze na jeden cíl. I když možná ten Drain Soul dává trošku smysl v rámci toho Affliction, protože Affliction vždycky byla klasa o tom... dělat damage jakoby overtime během nějaký doby, že jo? Máte Corruption, máte Unstable Affliction a tak dále, všechny ty věci dělají damage tak nějak jako overtime a ne úplně instantně, není to takový ten burst, jo, ale to mě vždycky vadilo na těch Affliction locích, když jsem hrál Battlegroundy, tak jsem třeba někde bojoval a potkal jsem Affliction loka a najednou jsem měl na sobě tolik dotek, že mi zdraví ubývalo v takovou rychlostí, že jsem ho nestíhal třeba ani, i když jsem byl healer, často doplňovat. A i když jsem se snažil utíct, tak to bylo docela marný, protože ty dotky prostě na mě zůstaly. A já jsem ujel pár metrů a byl po mně. Takže jako to bylo docela taky vtipný, no. No, ono to Seat of Corruption bouchne, no, a udělá ještě extra damage, takže jako ono se to dá asi použít. Ono se to dá asi použít na nějaký jako single target na jeden cíl, ale efektivnější to samozřejmě, když je okolo víc stílu. No. No jasně, no. Takže já to na ně sešlu. Já jsem to probíral kdysi dávno, to už víte, že jo, ale
je to doba a zapomněl jsem to samozřejmě zase. Takže když udělám 150 damage, nebo respektive když vykouzlím Seat of Corruption, ono udělá, bude dělat 150 shadow damage během 16,70 sekund. A pak exploduje za 108 shadow damage. Vlastně udělá tuhle damage všem okolo. Okolo, co jsou v 10 yardech. Poté, co ten cíl zemře, nebo poté, co mu udělám další 150 damage. Otázka je, udělá se ta damage tomu cíli taky, anebo se udělá jenom těm okolo? To je to hlavní. To je to hlavní. Protože pokud se udělá jenom těm okolo, tak je to docela k ničemu. Pro jeden cíl, že jo, když útočíte na jeden cíl. Když se to udělá i jemu, tak by to mohlo být fajn. Budeme pozorovat. Jo, hele, udělalo se to i jemu 109. Já sítko Corruption jsem nechtěl. Doplníme život našemu Void Walkerovi. From Void I come. Vždycky ve Vovku. Teda ve Vovku, v Hearthstoneu, když člověk hraje za Zuloka. Hele, hele, počkej. Jak to, že se mi vždycky odznačí? On je imunní proti fíru, jo. What? Cože? Tak to je dobrý. Jsou docela asi blázni tyhle ty. Co tady podpalujou. Hele, zautoč na něj. Dělej, tak. Tak, dáme mu Seat of Corruption. Prásk. Boom, za 109. A jo. Ten Affliction je v podstatě o tom dělat spoustu mraky neustálý devič a furt jako kontinuálně. Jo, že to není, ono to není jako, je to v podstatě jak Resto Druid, ten healuje taky, ten nehealuje jak třeba Priest nebo Paladin, nebo konkrétně jako Paladin, tam je ten rozdíl úplně jasný, že Paladin vám dělá obrovský healy, ještě co má nějaký ten Holy Light a Flash Heal má Priest, myslím, že, no to je jedno, prostě to je takovýhle healy, který kástí některý dlouho, některý kratší dobu, ale dělají velký heal, ale to je všechno, že jo. Resto Druid prostě nahází spousta těch hotek, heal over time a tím vás healuje, ale trvá to, že jo, než vás vyhealuje. A pokud zase schytáváte velkou damage najednou, tak asi to není úplně vhodný heal. To je to podobný tady s tímhle, s tím Affliction Lockem, protože ten má zase dotky, že? Damage over time. A vy schytáváte spoustu Pičky, kam máme? Já mám je dovnitř. Ale tady je spousta, jo tamhle, aha. Ach jo, tak jdeme sem. Jo, a oni byli nějaký silnější ti, jsem si říkal. Než tyhle si obyčejný peoni. Heliana. Čau Heliano, co tady děláš? Když už jsi poradil s těmi Kromgary, no, nevím jestli úplně se všemi, ale budíš. Les už bude mít možnost znovu růst a obnovit se. Jenom čas dokáže zhojit tyto rány, které zanechala Horda. Jo. To je jako všechno, ty mě nepošleš na nějaký další quest. Kam mám jako jít asi teďka, co? Ty, elfe ušatej. Gelvin, ztracen v Stone Talon Mountains, hledá cestu, kam by se vydal, kde by pokračoval ve svém dobrodružství, aby se mohl stát tím nejmocnějším varlokem pod sluncem Azerotu. Tamhle koukáme nějaký
tamhle nějaká osada. Vypadá to na elfí osadu. Ale je tady docela dost nepřátel v cestě stojících. Takže se budeme muset nejspíš probojovat. Ale budeme se probojovávat až příští díl, respektive do té osady dojedeme v příštím díle. Takže já vám zatím děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. World of Warcraft opět po dlouhé době a snad teďka pravidelněji už bude. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.